Ha, zdravíčko dobří lidé, vítejte zpět u mého let's play na hru Max Payne 2, pát Maxe Payna. Jdeme do hry, už jsem to nějaký čas nehrál. Nechám ukázku. Uklízeči. Aha, tak to jsou uklízeči, jak prase. Hej, Maxi, ještě ti chybí kombinéza a jsi vyložený uklízeč. Takový dorasovaný, jak tak koukám. I was still a couple of blocks away from Vinny's place. I had to get moving. Ale granát jsem našel, to je divný, že se tu válí, tak prostě granát, ne, v paneláku. Něco, kdyby to našel nějaký děti. Kašlu na to, myslel jsem, že na něj počkám, ale nepočkám. Oj, cože? Celkem výbuch, aha. Celkem výbuch, ne, tam venku. No, no, nevadí. No, což. Jedeme dál. Not so long ago, the V-tags had bloomed everywhere in the city. Now they only remained in the worst neighborhoods, the monster's grave. A Maxovo nostalgický za vzpomínání, že jo. A to byly časy, to si ještě neměl, nebo to si ještě neměl takhle normální tvář, to si měl pokroucenou. A já teď nevím, kudy mám jít. Jo, tudy ne, asi. Spíše tudy. Teď si zopakujeme takovou fintičku z Max Payne 1. Pro ty, kdo hráli nebo viděli můj let's play, nebo jakýkoliv let's play, tak určitě znají ty dva pitomce, co nastraží C4. A bum! Spadne celá zeď, kromě dveří, které jsou pořád zamčené. Tak, a jedeme dál. O, granátky, omnom, vřele díky, i když je moc nepoužívám. Parodie na Maxe, že jo, Dick Justice. Kouknem se, ne? Páučky, pápáu. Takový Starsky a Hutch. Parodie na Starskyho a Hutchie kombinovanýho s Maxem Paynem. What? Co tu děláte, vy zmetci? Mi kazíte tady moji televizní show? No tak to je bezvadný, jo, tak já tu musím hlídat show a ještě ty trouby. Your trial will be held at the city morgue. Ty k tomu nemáš komentář, že jsem ti odstřelil televizi, dětku? No to asi ne, no. To by je to úplně jedno, že jo, ty nemáš nic, tak bum, nemáš už ani televizi, čau. Čekej, tudy, mám jít tudy? Vinny's used car lot was up ahead. I had to find a way down to the street. Aha, na ulici, takže to bude asi dolů. Jo. A je, už vidím ruku. Jo jo, motherfucka. Co jsem si udělal? Já jsem dal karabinu, to jsem vůbec nechtěl. Jak házím granát? Do F-kem, aha. No což, jedeme dál. No ale teď kam dál? Uv! Muž v modrém. Už do mě zase kropí někdo. Ne, děkuji, žádné autogramy, děkuji. Někdo ze zdola nebo ze zhora snad? Já vím, že se musím dostat dolů, takže půjdu napřed nahoru, zjistím, co tam je. Ty vole. Já nevím, tak mám jít ale asi teď nahoru, protože dolů bych se asi nedostal. Huchu, já ti nevím. Excuse me, sir. Could you give us
small town girl some directions. This is my first time. A to není žádný Seroš, dobrý, to je jenom reklama. Oh, sir. I guess everything is bigger here. Try it? Oh, I can't help myself. Tyhle umřeli rozkoší, abych tak řekl. Kdyby tam byly aspoň hezký obrázky, jak bych se na to koukal, ale takhle, to je bohovně. No počkej, já jsem sem neměl jít, tady je jenom tato odbočka, blbá. Teď na mě někde někdo vylítne. Hele, tyhle dveře vypadají, že bych je mohl vykopnout, nebo prostě projít. Jo, můžu. Ale zase je tu úplný hovno. Ne, počkej, tady. Jo, tohle je úsměvný. Brá. Nezlomí se to ani když chci. No tak čau, viď. Nevím, jestli mě tady uvidí. Kam jde? Já myslím, že jde pryč už z místnosti. Hej! Fuck, já mu chci dát headshot. No tak ten není OK, a už ani já. Co je? Co se posral? Proč jako najednou na mě šel? No tak dobrý, no. Tak, kudy máte? Já prášky omnom nom. Tudy asi jdu a co je na druhé straně? Ne. Tudy jdu. Co je tady? Nic. Krev. To mi připomíná. No, to jako když to řeknu, jak to zní, jako by to tam bylo, ale připomíná mi to prostě upíry z Max Payne na jedničky. Tam nebyly upíři, ale všechny stopy tomu naznačovaly. Pod vedením detektiva Biohazard Jokera jsme si mohli prohlédnout opravdu, že jsou tam všude upíři. You're the reinforcements Vinny promised us, right? Who else? Only it's just me. The cleaners got the rest. God damn it, they're killing us like flies. I guess one extra gun's better than nothing. Okay, ty titulky jsou ohromně dobře vidět, jo? Dobře, tak jdeme. Hej, pěkně podezřelé. Ne, si mě prohlížej. Fajn, půjdeme k ostatním. Tyhle pánové se mě s někým spletli. Prostě mě poslouchají, nebo neposlouchají, ale jdou se mnou, nekecají mi do práce a... Deadly serious. The adventures of Captain Bighead Cognitti. Hey, enough! Oh, dobře ty, já jsem je nevykopnul, tak je vykopne pán v modrém. A teď uhni, já jedu vykosit. Uhni! Gonna rain something else too when it cleans. Take care of it. Tak, ukládáme a jedeme dál. Jedem, jedouši, jedem. Aha, ty docela vylezají ze všech stran. Do hlavičky se mu trev, no, konečně. Je, ještě jeden. Ne, dva. Doufám, že jsou to všichni. Já bych si mohl dát karabinu. Dlouho jsem ji nepoužíval. Aha. Děkuji pánové, že jste se přišli ukázat. Jo, a tenhle ten zmetek mě práskne. Ten zmetek mě normálně prásknul, ne? Jsem měl nějaký kamarády, teď jsem je musel zabít. Ty jsi dobrý pirát, hele. Takový bomber, ne? Je nepřipravený vyhladit veškerý nepřátelé státu.
To je taky dobrý tohle. Na mě si nepřijdeš. Fake. Však je to napsaný, tyhle. Ach jo, stalo by se jeden. Wow, já mám strikera. Výborně, toho teď trošku využijem. Hej! Kdo to do mě sakra solí? Moment, to jsem nebyl nějak připravený teď. To jsem nějak nepobral. To nechceš, hele, prostě. No, necháme, ať se trošku ostříví. Jo, proč ne? Já už to jdu pročesávat sem. A jsou v říti. Protože tady narazili na nebezpečného Maxe Payna, který neumí ovládat svůj striker. Wohoho! A teď narazíme na našeho starého známého. A kdo je to? A kdo to je? A kdo to je? Tyhle, tenhle ten screen se mi líbí úplně nejvíc v Maxi Paynovi, tyhle. To je prostě úplně schýzané. Počkat, já to stopnu tak. Z tohohle partu by to tedy bylo všechno, dobří lidé. Loučím se s vámi všemi. Díky za zhlédnutí, dávejte lajky, odběry. A u dalšího partu čus.